číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte znaménka plus nebo minus. Než se pustíme do doplňování, ještě jednou si zopakujeme jednotky, které jsou v příkladech použity. Nyní vám to nebudu říkat, já vždycky řeknu třeba centimetry a vy mě ukažte, která je to značka. Která je to jednotka? Ano, centimetry. Tak, centimetry už jsme měli. Nyní mě ukažte litry. Tady. Nyní mě ukažte stupně Celsia. Ano, stupně Celsia. Nyní mi ukažte hodiny. Tady. Nyní gramy. Tady. Sekundy tady, kilogramy, tady, metry, hektolitry a poslední jsou co? Správně, minuty. Jednotky jsme si zopakovali a jdeme na to mám 10 gramů, co mám udělat s 50 gramy, abych měl 60 gramů, samozřejmě, že je přidám. Kdyby se mě to mohlo stát, na váze mám 10 gramů třeba mouky, přisypu plus 50 gramů a už mi váha ukazuje 60 gramů. 40 hektolitrů, co mám udělat z 20 hektolitry, abych dostal výsledek 20 hektolitrů. Přidat, dělat... no, Odčítat. Kdy se mi tohle může stát? Tak třeba veliká nádrž u pumpy, kde je 40 hektolitrů benzínu, řidiči již očerpali minus 20 hektolitrů, a v té nádrži zatím zůstalo 20 hektolitrů benzínu. Jedeme dál, mám 80 cm, co udělám z 10 cm, abych dostal 90 cm. Samozřejmě, že přidám. Kdy se mi takovýhle příklad může stát? hodit. Jeden žák skočil do dálky z místa 80 cm, druhý o 10 cm více, čili ten druhý skočil do dálky z místa 90 cm. Takže pokračujte v doplňování znamenek plus minus a zkoušejte vymýšlet i příběhy, kde byste takovýhle příklad mohli použít.